To je neuvěřitelné ty dráty tady, že? Jak to všude trčí, já nechápu, že to může fungovat něco. To jo. Že jim to ještě nevyhořelo. Doma se bojíme nechat zapojenou nabíječku. A tady to vypadá takhle. Jinak. Že se v tom někdo vyzná, teda. No to jo, no. Když se něco pokazí, tak, tak musí jet od konce ale někam tady. Ale tady ty dráty tady trčí takhle ven. No, trčí to hodně ven, no. Jinak dneska předpověď ukazovala, že bude bouřit a pršet. Probudili jsme se krásně, modrou sluníčko, úplně jasno, takže tady se opravdu nedá koukat na žádné předpovědi. Může to být pokaždé jinak. Takže my jsme se rozhodli jet znovu na Kohlarn a jdeme se ještě podívat do 7-Eleven, koupíme něco malého na snídani. A jestli mají ještě ty simky náhodou, protože pořád nemáme. A jelikož mám málo čoček, tak tady dneska mám hezky jedny brýle, na nich druhé brýle, abych to neměla tak světle na oči, protože sluníčko opravdu svítí hodně. Jsme teď na malu v Pattaji a rozhodli jsme se, že vyzkoušíme speedboat, takže teď pojedeme tím rychlým člunem na Koh Larn. Pane říkal, že to bude trvat tak 15 minut, takže uvidíme, jaké to bude. A bude to stát 300 bátů. Jo. A je to vlastně 150 na osobu jedním směrem a říkal, kdybychom chtěli i zpátky, tak 250 na osobu. Tady namačkaní jak sardinky, tady nějaký celý zájezd, nebo já nevím, kolik se tady má vejít lidí, ale jako zatím ten trajekt vypadá pohodlně, takže tam je trošku víc místa, ale zase by to mělo být rychlejší, no, do 15 minut tam, takže uvidíme. Snad ani 15 minut nebylo, aby jsme tady. Mně to přišlo úplně jako chvilička, tyjo. Cesta úplně v pohodě. Nepřišlo, trošku to skákalo. Jo, skákalo. Připadalo mi, jako by občas odpadával spodek lodi. Ale to asi, jak jsme narazili do nějakých vln, ale jako v pohodě. Vůbec žádný problém. Tak jsme tady a jdem prozkoumávat ostrov. Mapa ostrova. Ukaž, kde jsme byli, no. No, minule jsme byli tady, na Tavan Beach. Tady jsme byli na té menší pláži a pak tady byla taková promenáda a různé stánky. A teďka jsme tady. Jak se to jmenuje? No, tady je. Na Besson Pier, to malo. Na to Bifolin? No. A chceme se jít podívat. Až tady dolů, tam je ta Noel Beach nebo Monkey Beach taky. Trošku nám trvalo, než jsme se zorientovali, jsme přišli na to malo a tam všude jenom motorky a jestli chceme pronajmout motorku. Ale nakonec jsme se jich teda ptali na tuktuky,
Oni nás poslali, že máme jít dál, my jsme nevěděli, jestli se odchytávají na silnici tak, jak v Pattaji. A zkoušeli jsme na ně mávat, oni jeli dál, vůbec si nás nevšímali, tak jsme šli, já nevím, asi 5 minut. A pak jsme došli asi k nějaké pláži hlavní a tady mají takové stanoviště, všechny ty tuk-tuky. A vy řeknete, kam chcete jít, na jakou pláž, a oni vás nasměrují k tomu správnému autu. A řekli nám, že cesta na tu Monkey Beach nás bude stát 30 bátů na osobu, takže docela v pohodě. A ještě jsme byli v 7-Eleven a konečně jsme našli simku. Paní nám ji rovnou i zprovoznila, takže konečně máme internet v mobilu i mimo pokoj, takže zatím všechno vychází, jsme spokojení. Nakonec pláže, ale opět se nikdy nevidíme, tak asi budu někde spát, budu zalezla, tak nevadí. Ale jinak... Nebo jsou na druhé straně. A nebo jsou na druhé straně, ještě se zkusíme jít podívat na druhou stranu. Ale moře krásně teplé, jsou tady vlnky jemné, takže už se nemůžeme dočkat, až někam dáme věci na nějaké lehátko a zkusíme jít do vody. My jsme dorazili na Noel Beach, která je úplně na jihu ostrova. A je to tady úplně paráda, je tady docela málo lidí. Úplně bez problému jsme našli lehátko v první řadě, takže máme krásný výhled na moře, jsme pod slunečníkem. A vlnky, super, už se těšíme do vody, ale ještě chvíli chillujeme na lehátkách. Lehátka stojí, jedno je za 100 bátů, takže jsme dali 200 bátů za lehátka, ale myslím, že to určitě stojí za to, zvlášť když tady chcete být trošku delší dobu nebo třeba celý den. Jinak si tady samozřejmě můžete nechat věci, jít se projít úplně v pohodě.
Myslím, že se tady nějak extra nekrade, nebo zatím se nám nikde nic nestratilo a chodili jsme společně do vody a věci jsme nechali prostě na jednom místě a všechno bylo v pohodě, no. Takže teďka tady odpočíváme, vychladneme trošku a půjdeme se podívat do vody a ještě vám ukážu náš výhled. Tak co, jak se ti tady zatím líbí? Já se tady líbí. Paráda? Já jsem spokojený. Tak to... Jenom škoda, že zatím jsme neviděli opice, ale ještě se můžeme podívat na druhou stranu pláže a možná budou tam. Jako mě by až tak nevadilo, kdyby jsme žádné neviděli, protože co jsem tak četla, tak občas jsou to docela agresivní zvířata a můžou vás i zranit. Takže na jednu stranu jako možná zážitek, kdybychom je viděli nějak tak z bezpečné vzdálenosti, ale nějakou přímou interakci ani tak nějak nevyžaduju. Jsme se namazali, dala jsem si přehoz, ať mám kryté ramena a jdeme zkusit vodu. Takže to je jakoby snesitelnější, no, protože když svítí a paří to slunko, tak fakt jsou čtyřicítky a pocitová 44, 45 a to je fakt skoro o nějaký úžeh nebo úpal, takže tady to počasí, co je teď, je úplně super, trošku prosvítá modrá obloha, sem tam vysvítne sluníčko, nějaké mráčky jsou a dá se v tom vydržet venku mnohem líp. Příjemné vonky. Tak já jdu vyzkoušet šnorkel, uvidíme, jestli tady něco bude, nějaké rybky. Viděli jsme, že na pláži byl vyplavený ježek mořský, takže doufám, že na něj ho teď nešlápnu. Vláďa nemá boty do vody, já si radši beru. Nemám boty do vody, takže uvidíme. Musíš plavat, no. Tak já jdu na to. Tady jinak není tak čistá, jak když jsme byli minule na té druhé pláži, ale zase se mi zdá ještě víc teplejší než tam. Ale nevím, jestli byla třeba nějaká bouřka na moři nebo něco, ale vypadá to zakaleně a vyplavuje to i nějaký nepořádek trošku z moře, takže není to úplně čisté, ale i tak je to paráda. Thank you.
Jsme měli hlad, tak jsme si zašli tady do místní restaurace. Já jsem si dal rýži s kuřecím masem a mám tady nějakou chili omáčku, nebo chili prostě, mám tady trošku oblohy. A já jsem si zkusila dát rýži s ananasem a s krevetkama a vypadá to teda úplně úžasně. Bylo to dražší jídlo za 350 bátů, ale teda ta prezentace, to je neskutečný. Takže jdu to ochutnat, jaké to bude. Zkusila dát ty krevetky, ale doma, když jsem si je dávala, tak mi nějak extra nechutnaly, byla to taková zvláštní chuť, ale tady chutná úplně jinak a jsou fakt moc dobré. Zase bych řekla, že to ani skoro nejde poznat, že to je nějaká ryba nebo mořský plod. Takže parádní a takové velké kusy, vyloupávám je tady z těch skořápek. A je to dobrý. Mně to kuře z rýží moc chutná. Kuře je udělané ale spíš tak jako přírodně, není nějak extra kořeněné, ochucené úplně. Takže já mám radši, když je prostě pořádně
okořeněné, připečené nebo tak. Já bych dal mému jídlu 8 z 10. Kolik bys dala ty? Já bych dala taky 8 z 10. Jo. Je to by. Stan. Jak pozuje. První odvážný. Já jako nejsem odborník zrovna na maso, to stolik nejím, většinou kuřecí, tak já si dám a pak ochutnáš aj ty. Jo, jo, zkusím. Jdu na to. Tak co? Je to takový tuhý. Jo? Kuřecím bych si to nespletl teď, no bych poznal, že není, ale... Když bych řekla, že je víc jako vepřové než kuřecí. Mm-hmm. My nemáme rádi takové ty mastné části masa a myslím, že tady je hodně, i když to není vidět. Takže jako možná, kdyby to bylo jenom ta libová část, tak by to bylo lepší. Ta omáčka barbecue je super. Ale já myslím, že to je to měkké žvejkavé maso. Uh-huh. A to já moc nechutná, no. Tak po krokodýlovi, který nám teda nechutnal, já dávám dva body a to jeden bod jenom za tu barbecue. Jo, ta barbecue omáčku byla super, ale to maso tím, že bylo žvejkavý, tak to nám nechutnalo, no. No, to vůbec. Ale dáme si spravit chuť a koupili jsme si tady nějaký banánová taková banánová tortila nebo palačinka. Banánová palačinka s nutelou, takže to určitě už nám bude chutnat víc, si myslím. Nutella a banán? Ideální kombo mambo. Nemůže být nikdy špatný. To je paráda, chuťově super. Jo? Já dávám 8 bodů. Paráda. To mi připomíná třeba kornout od zmrzliny, naplněný nutelou. Jsem věděl, že mi to taky něco připomíná, ale nevěděl jsem co. Dobré ono. Dobrý. Už si to rozpadá, no. Je to křupavé. Uh-huh. 8 z 10 určitě. Souhlasím. Thank you.
ty? Vůbec se to rozpadá. Je to podobné jako palačinka klasická, jemná. A máme to vlastně s banánem a s nutelou, takže ideální kombinace. Jo, za mě je to parádní. 8 z 10. Dám 7,5 z 10. Jsme se teď vrátili domů z kochlárnu a zjistili jsme, že naše budovy, kde bydlíme, tak mají ještě jednu budovu, kromě Ačka a Bčka je tu ještě Cčko. A tam je několik pater parkovišť, parkovacích míst a úplně nahoře v 5. patře je basketbalový hřiště. Jenom takové poloviční, ale mají tady normálně volný přístup, mají tady i balón, můžete si sem jít zaházet jen tak na koš. Hned na poprvé. Co? To jsem viděla povoláním. Já jsem říkal, že jsi skrytej talent. Ale je to super. A jo, že? Mě to taky bavilo. Dobrý. Máme tady konec 5. dne, je asi 7 hodin večer a my jsme si říkali, že ještě půjdeme po návratu z ostrova Kohlarn se tady schladit do bazénu v ubytování, takže teďka mě můžete vidět tady v bazénu a už je tma, nevím jestli to půjde vidět, asi ne, ale celé město nám tady takhle krásně svítí, vidíme ho. Vy to asi neuvidíte, protože tady máme světlo, abyste vůbec viděli mě, protože osvětlení tady je docela jako malé. Každopádně dneska byl další super den. I když předpověď ukazovala bouřky a déšť, tak jsme měli krásné počasí. Jsem tam mraky, ale většinou svítilo sluníčko. Na Kohlárnu jsme měli úplně úžasné vlny, takže jsme si užili houpání, ale voda byla docela špinavá, byly v ní větve, listy a taky různé odpadky, takže to nebylo nic moc. Na té pláži, kde jsme byli minule na tom Kohlárnu, tak tam byla ta voda o dost lepší, ale zase tam nebyly vlny, takže záleží asi na každém, co preferuje. A taky se nám konečně po 5 dnech podařilo koupit datovou simku a to právě na Kohlárnu. Museli jsme dojet až na ostrov a šli jsme se tam zeptat do 7-Eleven a tam konečně už jsme našli. Takže jsme si koupili 30-denní, která vycházela levněji než jenom 15-denní. Sice má omezenou rychlost jenom 10 MB, ale já myslím, že nám to bude stačit. My to potřebujeme jenom hlavně, aby jsme si mohli zavolat Grab nebo prostě nějaký taxík a nebo aby jsme se podívali na mapy, kde jsme a kam musíme jít. Takže to nám bohatě stačí, jenom těch 10 mega. Ale jinak je tam neomezená spotřeba dat, takže můžeme i na YouTube nebo Messenger volat přes video
a všechno takhle nám půjde, akorát teda ta kvalita nebude nic moc, no, ale aspoň něco. Takže jsme pořídili na 30 dní za 350 bátů tu SIM kartu do mobilu a rovnou nám ji v obchodě i aktivovali, takže všechno nám funguje, jak má. Tak jsme měli radost, že se nám to povedlo konečně najít. A to by bylo tak asi všechno z dnešního dne. Co ještě? Ještě večer se chystáme jít do města, půjdeme okouknout místní trhy, dáme si něco dobrého na jídlo, určitě vám to i natočíme, abyste zase viděli, co vyzkoušíme nového. A ještě se chceme jít podívat tady na legendární ulici Soysix, což je ulice, kde to žije, je to jeden bar a klub za druhým, hodně diskotek. A právě se říká, že Pattaya je takové město hříchů, protože tady funguje ten sex průmysl a vlastně všechny ty pracovnice těch barů stojí na té ulici tak v řadě a lákají hlavně ty chlapy dovnitř a ti muži vlastně, když se jim nějaká ta žena zalíbí, tak ji můžou pozvat takhle na drink a případně jakoby když se dohodnou, tak potom i do nějakého hotelu nebo tak. Takže to je typické právě pro tu ulici Soysix a chceme se tam jít teda podívat, jak to tam vypadá, ale oni nemají moc rádi, když tam lidi natáčí, takže nevím, jestli se nám podaří něco natočit na kameru, protože oni se pak odklánějí a nebo tam dávají do kamery jakoby nějaké reklamy na nahé obrázky a to právě YouTube nemá rád, takže to všichni tvůrci musí cenzurovat. Takže nakonec uvidíme, jak se nám to podaří, ale rozhodně jakoby se chcem podívat, jak ta ulice vlastně naživo vypadá, protože jsme ji viděli jenom ve videích. Omáčka.
zeleněna. Takže maso tam není, jo, vůbec? Ne, myslím, že ne. Já bych tomu dal 7,5 z 10. Tak to ne. Dojdem ten papaya salát i ty rolky a už začínám slzet. Za mě zatím nejostřejší jídlo, hlavně ten papaya salát je mega ostrý. Byla ho velká porce, velký kopec, takže teď ho dojdem a už to v sobě fakt cítím a už se úplně potím a začínají mi fakt teď slzy. Ale chuťově to. My jsme si zrovna prošli ulici Soi Six, jednu z nejznámějších ulic v Pattaji. A pokud netušíte třeba o co jde, tak myslím, že nechám Vláďu, ať vám to trošku přiblíží. Máme 1 hodinu v noci a Pattaja se právě probouzí. Právě jsme prošli celou Soi Six, což je asi jedna z nejznámějších ulic tady v Pattaji. Je to ulice, kde je jeden bar na druhým, je tam opravdu desítky, možná i stovky barů. Je tam plno mladých tajek, které usilují o pozornost chlapů, čekají, až je někdo pozve na drink. Ty tajky stojí před každým vchodem a jsou skoro bez oblečení, maximálně nějaký spodní prádlo, nebo jsou v kostýmkách a minišatech. A jak ses cítil, když ses tam procházel jako pán lidstva? No, to ani ne, ale já jsem hlavně měl... Já jsem mu to totiž kazila, já jsem udělala bodyguarda, oni jak viděli, že jdeme spolu, tak se neodvážili ho tam vlákat do těch barů, že? No a hlavně tam ani oni nemají rádi, když se natáčí, takže jsem měl strach, aby náhodou se nestalo něco s kamerou, takže jsem se ani pořádně nesoustředil. Kameru jsme měli tady přidělanou na batohu a snažili jsme se to tak nenápadně točit. No, záběry moc nevyšly, ale většinou jsem natáčel jako moc nízko, anebo Evču, která stála vedle mě. Takže nevím, jestli z toho něco vůbec uvidíte. A když jsme říkali, že tady u těch barů stojí mladé tajky, tak jsme ještě zapomněli dodat, že mnohé z těch tajek jsou vlastně chlapy. No, to jo, říká se jim tady ladyboyové, že? Jo, Tajsko má hrozně moc těch ladyboyů a neskušený člověk, myslím, skoro ani nepozná, že to není ženská. U některých ženská. Je to jasně vidět, ale myslím si, že u některých to spousty, jsme to ani nepoznali. U spousty třeba. To určitě nejde poznat, protože oni ty ženské jsou fakt jako krásné a nalíčené, mají krásné šaty, vysoké podpatky, upravené vlasy a všechno takhle. Takže to si musíte fakt soustředit třeba, já nevím, na ohryzek nebo na ramena. Prostě nějaké takové ty typické mužské rysy, ale často to opravdu nejde poznat. A nebo jsou vyšší, jako vysocí, ale tak to může být i žena. Může být i žena, no. Takže když jdete pak do nějakého baru a zalíbí se vám nějaká tajka, tak si musíte dávat trošičku pozor, s kým se to vlastně seznamujete. Nejdříve si to ověřit. Ale já myslím, že nám už dneska stačilo. Asi se pomalu vydáme zpátky domů. A zítra nás čeká poslední den. Poslední den v Pattaji a poté odjíždíme dál. Dál a potom vám samozřejmě řekneme, kam se vydáme, ale zatím to držíme v tajnosti. Takže dobrou noc. Tak jo, dobrou. A uvidíme se zase zítra. Čau.